14. září přijede do Prahy Brian Talbot. A pokud jste od něho ještě nic nečetli a chtěli byste si vzít něco na podpis, tak vám dneska představím jeho autorskou sérii Granville, což od něj považuji asi za čtenářsky nejpřístupnější věc. Tahle série má celkem 5 knížek a všechny už vyšly v češtině. Granville, což je v příběhu označení pro Paříž, jsou komiksové detektivky a v každém díle najdeme jeden uzavřený případ. Rozhodně ale doporučuji číst po pořadě, protože na pozadí pátrání sledujeme jednak vývoj hlavního hrdiny, inspektora Scotland Yardu Lebroka, a druhak vývoj celé společnosti, kterou tady Talbot mistrně vytvořil, působí strašně živě, ale k tomu se dostanu. Když se na komiks podíváte, tak vás na první pohled okamžitě praští do očí, že v něm vystupují místo lidí antropomorfní zvířata. Talbot tady vzdává hold kreslíři J.J. Granvilleovi, který právě kreslil zvířata jako lidi. Rozhodně nečekejte ale nic pro děti, nejsou to veselý disneyovský zvířátka, dojde tady na zabíjení, drogy, chlast, sex, prostě jako lidi. Zvířecí vlastnosti využívá Talbot spíš sporadicky, nikdy na nich nestojí celá zápletka, jako to bylo třeba v Blacksadovi, kde barva vaší srsti znamenala vaše rasu. Spíš se tak jako pohrává s tím, že třeba bordel báma by mohla být tlustá hrošice a v čele jako Británie by mohl být britský bulldog. Postavy jsou relativně klasika. Hlavní hrdina jezevec Lebrok je takový akčnější Sherlock Holmes, nebojí se vycenit zuby, vrhá se do přestřelek, má svého věrného parťáka Christmiše a celou sérii prostupuje vztah s pařížskou femme fatale. A další postavy se pak liší díl od dílu a je to zajímavá plejáda děsivých záporáků i tragikomických postaviček. Lebrok je sice ukázkový archetyp geniálního detektiva, ale Talbotovi to úplně nestačí a postupně nám ho poličtuje. V každý knížce věnuje několik stránek jeho charakteru, sledujeme ho v různých situacích, kdy v některých si počíná vyloženě neohrabaně a objevujeme jeho slabosti, radosti i strasti a tu postavu si prostě oblíbíte a začnete jí fandit, což je strašně super a pro komiksovou sérii je to hrozně důležitý. Na Granvillu je za mě asi nejzajímavější svět, ve kterém se odehrává. Máme tady alternativní historii, kdy Anglie prohrála v napoleonských válkách a královská rodina šla hnedka pod gilotinu. Anglie se stala součástí Francie, úplně nedůležitý národ, a teprve nedávno, krátce před tím prvním dílem, získala konečně nezávislost, což se ale neobešlo bez masivních protestů a teroristických útoků. Situace mezi oběma národy bývá docela napjatá a Talbot politickou situaci ve svých příbězích nebo aspoň v prvních dílech hojně využívá. A tím to nekončí. Anglie a Francie tady neslouží jenom jako laciní kulisy, ve kterých by se vyšetřovaly vraždy, ale celá společnost je strašně organická. Kolikrát se stane, že autor v jednom příběhu něco naťukne a v další knížce vidíte, že tady ta drobnost najednou naplno vygradoval. Každý díl nám taky odhaluje něco trošku jiného tady z toho světa. Jeden díl je zaměřený na politiku, druhý na terorismus, jeden řeší náboženství a sektářství, v dalším se zase podíváme do světa umění a bohému a je to paráda. A celý je to navíc laděný v takovém steampunkovém kabátku, který z toho asi nejsilněji dýchá hnedka v prvním díle. Díky zvířecímu světu Talbot nešetří easter eggama a najdete tady narážky na hromadu frankofonních komiksových postaviček, parafrází na slavná umělecká díla a hromadu dalších a dalších věcí. Některé narážky jsou zcela očividné, některé narážky jsou naopak hezky skrytý a kolikrát je asi ani nemáte šanci najít. V prvním díle třeba hnedka na začátku probíhá vyšetřování v městečku, který jakoby vypadlo ze stripů Medvídka Ruperta. Což v Anglii zná každý, tenhle strip tam vychází od roku 1920, u nás ho nejspíš moc lidí znát nebude. Pokud se ale rádi jako nímráte v panelech, zkoumáte každý detail, tak tady budete v sedmém nebi. Kresba Granvillu se zlepšuje a zlepšuje. V prvním dílu můžete vidět, že on se ještě docela hledá, že se tam střídají kresební styly a ještě nemá úplně takovou jako jednotnou linku, ale brzo si najde polohu, která mu sedne. Vždycky má jako důraz na postavy, dodržuje klasický jako panelování, že využívá čtverce obdélníky, žádný fantasmagorie. A výjima akčních scén, kde si to jako zjednodušuje pozadí nějak jako jednobarevně, tak si vyhrává jasně s detailama, prokresluje architektonické stavby, dává tam ty vtípky a je radost se tím komiksem pročítat a zkoumat to.
Pokud vás zajímá můj názor na jednotlivý díly, tak se celkově jedná o nadprůměrnou a inteligentní komiksovou sérii a pokud máte rádi detektivky, tak ji určitě vyzkoušejte, třeba pokud se vám líbil Black Sad, tak tohleto by vás mělo bavit taky. A za mě je asi nejslabší jednička, tou se případně nenechte odradit, protože to je v uvozovkách jenom akční detektivka. Tam ještě nejsou tolik rozvinutý postavy, tam je to hodně archetypální. Zápletka je relativně jednoduchá, vychází, nebo to parafrázuje vlastně už dost profláklý 11. září, ale v dalších dílech přibývá ona společenská rovina, větší práce s postavama a vrchol je za mě někde kolem 3 až 4. Jak jsem říkal na začátku, až na závěrečný díl, který už jako hodně řeší přímo inspektora Lebroka, s ním můžete začít prakticky odkudkoliv, ale nejvíc si to užijete, když pojedete postupně. To by snad takhle k představení Grandville stačilo, nechci tady spoilovat. Dejte mi určitě vědět, jestli jste ho četli, jak se vám to líbilo a já se budu těšit zase příště. Nezapomeňte odebírat, palčíkovat a komiksu zdar.